moje děti. No, Niko, ty peťáku, jeden! Jsem čistý. Léta, pár let jsme se spolu neviděli. Je fakt, že bych tě rád nasadil a rohl. Tvoje maminka prochází těžkým obdobím! Fakt jo. Není to znamení. Čert ví. Kdo je čert? Čert. A co je s ním? To je ten, co ví všechno. Pak přišli děti. Tak se šel do vás. Ale i brácha volal, ať zajdu mami, že jsi prej nějak na nervy, tak ať tě lídám, ale ty teda nevím jak. Mám lítačku, bzm, bzm. Jseš Milan. Ty jseš Milan. Nesmíme se říkat jméno, mají nakrát zabijat. Ty jseš Milan. Ty jseš. Oši, tuším, že to máte malinko rozhozený. Tady máš 500 Kč. Na jídlo. Ne, aby si skoupila becherovku. To byl žert. Schválně. Raz. Dáš to Jaroslave Kolínský? Doufejme, že neumí ani do dvou. Dva. Začínám z toho být malinko spocený. Máš plný zásobník! Jsem to viděla, jak to tam datel